Před 5 lety jsme spolu natáčeli první rozhovor. Za těch 5 let se toho hodně změnilo, protože to si byl ještě zástupce vedoucího ústavu na pozemním stavitelství. Dneska profesor Karel Šuhajda, děkan. O tom, co se za těch 5 let všechno změnilo, jaké to je v pozici děkana posledního půl roku, co jsi byl zvolen, tak o tom všem si dneska povíme. Já tě, Kájo, vítám, ahoj. Ahoj, dobrý den všem. Před těma 5 lety, když bych navázala na ten první rozhovor, jsem mi řekl důležitou větu, která ve mně rezonovala. Nejdůležitější je, aby člověka práce bavila. Teď v pozici děkana, baví tě to? Baví mě to do jisté míry. Samozřejmě jsou tam okamžiky, které jsou jako složitější, tak to člověka baví méně, nicméně pokud jako vidím, že otevřenost lidí nebo touha spolupracovat tady je, tak samozřejmě je to mnohem příjemnější a musím říct, že mě to baví. Kdybych ještě mohla citovat jednu větu, tak si řekl, nemám rád, když se něco dělá jen proto, že se to tak dělalo vždycky. Narazil si třeba na situaci, kdy jsi už teďka v té pozici děkana řekl, aha, no vlastně některé změny nejdou udělat jenom tak a bude to třeba trvat? No bohužel tohle je zrovna věta, na kterou narážím poměrně často. Někdy říkám, že prostě jsem na tu větu alergický a snažím se, pokud ta věta vyplyne, tak se snažíme jít jako na dřeň a zjistit, proč se ta věc tak dělá, kde, v jakém předpisu to takto je zavedené. A myslím, že jde i vidět, že se některé ty věci snažíme s tím týmem, který máme, tak se snažíme rozbourat a narovnat, aby to nebylo tak, jak se to dělalo vždycky, ale aby se to dělalo podle nějakého pravidla. Když bychom se přesunuli trochu ještě dál do tvých studentských let, tak by mě zajímalo, jaký jsi byl jako student? Mám si tě představit jako šprta, co byl připraven úplně na všechno, nebo kluka s náušnicí, který mu třeba nešla matika nebo dějiny stavitelství? No, ta druhá část myšlenky je ta správná. Ano, byl jsem ten kluk s tou náušnicí. Měl jsem problémy v té matematice, protože jsem z průmyslovky, takže nebylo to úplně jednoduché. Nicméně i tyto překážky jsem dokázal překonat. Ona ta doba byla jako malinko jiná. Já jsem tam měl daleko hlubší motivaci pro to, abych vlastně tu školu nějakým způsobem dokončil. Nikdy jsem se netajil tím, já jsem v podstatě dělal přijímačky na fakultu architektury, které jsem udělal. Nicméně pro velký zájem jsem nebyl tehdy přijat a to mě mrzelo a řekl bych, že určitě, a pak jsem byl teda přijat na fakultu stavební a řekl bych, že ten první půlrok na té fakultě stavební jsem byl takový jako dotčený, nebo jak bych to řekl, jo, protože samozřejmě jsem byl namistrovaný, udělal jsem maturitu, myslel jsem si, kdo ví co, že mi patří svět. Nicméně tady ve škole jsem se vrátil jako zpátky na zem a věděl jsem, že pokud teda nakonec chci tady zůstat, tak budu muset nějakým způsobem pracovat, jo. Takže nakonec se mi ty matematiky a ta deskriptiva podařily udělat. Musím říct jako dokonce výborně, já jsem to buď neudělal, nebo jsem dostal 1, takže asi to bylo ve mně a ne jakoby v těch kolem, jenom bylo potřeba se na to lépe připravit. Co se týká asi nejhorší zkoušky, kterou jsi tady vlastně zmínila, kterou jsem dělal, tak to byla zkouška opravdu z dějin stavitelství, kterou jsem udělal na po 8. pokus a bylo to 30. srpna. A kdybych ji neudělal, tak jsem šel sloužit vlasti, protože jsem schopen odveden. Takže to asi k tomu. No a co se týká těch dalších věcí, tak určitě já si myslím, že i to na mě jde vidět. Já nejsem žádný ten špart, nikdy jsem se neuměl nějak jako závratně učit. Vycházím, nebo vždycky jsem vycházel z toho, co umím, nebo co pochytím, protože asi, nebo troufnu si tvrdit, že umím jako poslouchat, tak z toho, co vyslechnu, tak si dělám nějaké zápisy v hlavě a z toho jsem tak nějak jako relativně, nechci říct úplně vystačil, protože bylo potřeba se na některé, třeba ty matematiky lépe připravit. Nicméně nejsem studijní typ. Za mě to skvělý oznámení vlastně pro studenty, že pokud má teďka někdo zájem o to stát se vlastně za třeba 20 roků děkanem, tak to vůbec nevadí, že jste třeba teďka tu matiku nedali na poprví, protože stačí mít vlastně asi jako jiný kvality, nemusíte být vyloženě šprt.
No, to si troufnu tvrdit, že určitě je to spíš jakoby taková ta zarputilost. Já jsem byl vždycky jako sportovec a každý sportovec má v sobě nastavené to, že potřebuje nebo že chce vyhrávat, jo. A já to nemám jinak, jako jo. Taky bych chtěl být nejlepší, taky bych chtěl vyhrávat, ale ono postupem času se ty hodnoty, řekněme ty hodnoty nebo ty výhry jako mění v nějaké jakoby možná hodnotnější věci. A ty tady, řekněme, jako pořád nějakým způsobem, už po několikáté tady jsem zaslechl, jako seš děkanem a tak dále. Ano, jakoby jsem děkanem, ale já bych tomu asi chtěl říct tolik, že jsem tím děkanem, ale nikdy, když jsem chodil jako do práce, tak jsem neuvažoval nad tím, že bych jako děkanem byl, nebo že bych tím děkanem chtěl být. To je možná jako taková důležitá pointa. Jo? Já jsem chodil do práce proto, nebo tady k nám na fakultu, protože mě ta práce bavila, cítil jsem tady jako určité poslání, mě si tehdy vlastně Miloš Novotný vybral jako svého zástupce, tak jsme měli tendenci posouvat ten náš ústav pozemního stavitelství nějakým způsobem kupředu. A musím říct, že je to jako jedna z věcí, která mě bavila. Jo? A na rovinu i říkám, že v pozici toho ústavu, když se jako ohlídnu malinko zpátky, protože už přece jenom je to 5 let, co jsem v nějaké, řekněme, pozici na fakultě, tak bych jako řekl, že nakonec jsem rád, že jsem byl oslovený panem děkanem Drochytkou, jestli bych s ním šel do týmu, protože cítím, že vlastně jsem dostal takový jako další impuls. Jo? No přece jenom musím přiznat, že vlastně ta chuť to nějakým způsobem posouvat, nebo člověk dostane takové klapky na oči, pokud něco dělá vlastně dlouhou dobu, tak už jakoby tu věc takto nevnímá. A nicméně teďka vlastně ten posun mezi proděkany, to bych řekl, že byla obrovská zkušenost. Jednak jakoby je potřeba říct, a už vlastně od doktorského studia, já už i na tom doktorském studiu jsem byl takový, rebel asi není úplně to správné slovo, ale měl jsem takový jako vždycky nějaký svůj názor. To jsme si vyzkoušeli s Petrem Štěpánkem, když byl tehdy děkanem, to bych jako skoro si troufl tvrdit, že už jsem tam měl jakoby svoji židli, kdy jsem chodil vysvětlovat nějaké vlastně myšlenky, které máme jako doktorandi a tak dál, protože ne všechno samozřejmě se líbilo, něco jsme dělali své hlavě a to je vlastně věc, se kterou se potýkáme pořád a pořád o ní mluvím. A potom samozřejmě byl děkanem Rosťa Drochytka s tím, že Miloš Novotný, který vlastně byl mým přímým šéfem, tak byl proděkanem, tak jsem viděl jako relativně, co to obnáší. No a potom, když mě oslovil vlastně Rosťa Drochytka a nabídl stejnou pozici, jakou měl ten Miloš Novotný prakticky, tak jsem jakoby věděl asi, nebo přibližně jsem věděl, o čem to bude. Jo? Takže nebylo to pro mě něco, jako, co by bylo úplně neznámé, protože s tím Milošem jsme řadu věcí vlastně probírali, nebo bavili jsme se o tom. Na rovinu říkám, že některé věci jsem mu pomáhal tvořit. Nicméně samozřejmě potom ten posun na to převzetí té zodpovědnosti je druhá věc. Jo? Ono se hezky dělá za někým, když nastavuje záda, ale převzít vlastně vlastní zodpovědnost je potom daleko složitější. A myslím si, že ty mladší generace, teď nemyslím jenom sebe, ale prostě od nás i dál, s tím mají obecně problém. A ještě bych tomu chtěl dodat, že tedy měl jsem možnost, nebo potkal jsem několik děkanů na fakultě, od Jary Puchrika přes vlastně Lojzu Maternu, ale ty ve mně zanechali opravdu stopu Petr Štěpánek, Rosťa Drochytka a Mirek Bayer. A myslím si, že jsou to všichni chlapi, kterým se podařilo tu fakultu nějakým způsobem posunout. Jo? Já vím, že prostě můžeme mít výhrady vůči komukoliv, že to nedělal dobře a tak dál, nicméně potřeba se ohlídnout za tím, co ti chlapi všechno dobrého udělali. A udělali to hodně. Takže jsem měl to štěstí a mám kam se ohlídnout a když to jako řeknu, tak tihle borci jsou mi relativně na blízku a mám možnost se jich na ty věci třeba, které chci dělat nebo o kterých přemýšlím, tak se mám možnost s nima o tom poradit a to pro mě je velmi důležité. Když jsi nám teďka popsal svoji kariérní cestu vlastně na fakultě, protože já o tobě vím, že ty jsi dokončil vlastně průmku v Jeseníku,
A pak si nastoupil tady a už si tady vlastně nějakým způsobem zůstal. Ano. Co ti práce pro děkana dala do role děkana? To je dobrá otázka. Já bych řekl, že to zásadní je, že jsem měl možnost podrobněji nahlídnout do toho, co se na fakultě jak dělá. Protože samozřejmě po fakultě putují všelijaké fámy a tak dále, kdo co jakoby řídí, neřídí, kdo řekne a tak se to udělá. Musím říct, že to tak úplně jako není. A měl jsem teda možnost nahlídnout na tom, jak se tvoří rozpočet, jak se dělá nějaká ekonomika fakulty, jak se fakulta řídí a tak dál. Takže to bych jako řekl, že jsou ty jako největší benefity a já jsem se i několikrát nechal slyšet, jo, že bych byl možná radši, kdybych byl v té funkci pro děkana ještě jedno období, jako jo, protože přece jenom ty zkušenosti člověk získává dlouhou dobu a aby ho to někde posunulo, no nicméně situace se vyvinula tak, jak se vyvinula a rozhodl jsem se ke kandidatuře. No. A to rozhodnutí bylo dlouhodobé, že si to plánoval, nebo to byl nějaký konkrétní impuls? Rozhodnutí určitě nebylo dlouhodobé. Jo, já bych jako řekl, ano, jakoby, když jako řeknu, tak finální rozhodnutí padlo přes vánoční svátky. Ježíš, co to bylo za rok? 2024-5? Jo, tak takhle nějak, protože potom vlastně v tom následujícím roce byly volby. To znamená, v roce 25 byly volby, to znamená, byly to Vánoce 24. Jo? A jak jsi poznal, že to je ten správný čas? Že máš teda kandidovat? To, že je to správný čas, jako nepozná si člověk nikdy. Ale bylo tam několik jako okolností, které mě k tomu jako přivedly. Nebylo to úplně jednoduché rozhodnutí, protože si Rosti Drochytky jako nesmírně vážím, ale za dobu, co jsme byli vedle sebe a prožili jsme spolu velmi jako zásadní krizové období, jako celé fakulty. A zase je potřeba si říct, jakoby, že ať máme vůči Rosťovi výhrady jakékoliv, tak on tou svou tvrdou rukou dokázal tu fakultu z toho nejhoršího vytáhnout. Jo? A nebojím se i říct, a několikrát už jsem to i řekl, jo, že přemýšlel jsem o tom, jestli by se změny na fakultě nedělaly lépe, kdybychom si tu pusu natloukli možná trochu víc. Jo? Že za tu záchrannou brzdu ten Rosťa zatáhl poměrně brzo a včas. A díky tomu teďka třeba některé vlastně rozhodnutí, které děláme, jsou třeba složitější. Nicméně tak to je a já bych jako nerad dělal nějaké věci na sílu, tak proto se snažím s lidmi jako nějakým způsobem domlouvat. A proč jsem do toho vlastně šel? Zdálo se mi, že je potřeba s lidmi na fakultě jinak komunikovat. Jo? Podle mě je potřeba ty lidi do toho vedení fakulty více jakoby vtáhnout. Je potřeba, abychom se opřeli víc vlastně o ty mladé kolegy a na tom, jako to je ještě jeden z úkolů, který nás jako čeká, protože teďka jako nějakým způsobem se snažíme nastavit nějaká pravidla, která by měla nějak fungovat. Neříkám, že budou dokonalá, budou se nějakým způsobem ladit, korigovat, to ukáže čas, ale je právě potřeba si přitáhnout ty mladší lidi, kterým potom budeme schopni jednou ty naše židle přenechat. Jo? V posledních letech víme, že vysoké školy měly období v rámci nějakého finančního omezení a nadále to asi bych řekla i trochu platí. Jak náročné bylo vést fakultu, protože jsi byl vlastně, jak jsi říkal, za děkana Drochytky jsi byl proděkanem pro rozvoj. Jak náročné bylo vést fakultu a jak například finance ovlivňují rozhodování vedení fakulty? No, musím říct, že období, kdy kdy byl ten jakoby největší nedostatek financí na fakultě, tak bylo z pozice vedení velmi složité. Jo? Na rovinu říkám, a pan děkan Drochytka vždycky říkal, že za práci peníze. Nicméně v momentě, kdy na té hromádce těch peněz jako najednou ubyde, tak je to velmi složité a atmosféra byla poměrně nervózní, protože vlastně možná to nebylo tak vidět, ale na tom vedení fakulty je nějaké širší vedení fakulty, na kterém se podílí jako řada lidí, včetně vedoucí ústavu a tak dále.
No a samozřejmě takový stimulátor nebo motivátor vlastně pro tu práci jsou ty peníze. Jo? A pokud ty peníze nemáte, tak jako spousta lidí jakoby se v sobě nějakým způsobem, řekněme, zasekne a nemá takovou, řekněme, ochotu spolupracovat nebo podporovat některé názory. Tím neříkám, že je potřeba si za peníze kupovat, aby ten názor, který vlastně říkáme, je správný. Nicméně funguje to opravdu tak, že peníze jsou potřeba jako ta odměna je pokládám za důležité a byl bych rád, aby se to na fakultě nějakým způsobem stabilizovalo, narovnalo, aby tady vlastně lidi byli spokojení a vím, že ta spokojenost bude panovat, pokud budou mít relativně slušné finanční ohodnocení. Je něco za toho půl roku, ale vlastně i za to tvoje proděkanství, co jsi třeba uvědomil, že studenti a zaměstnanci nevidí a přitom to je provedení denní chleba? Že to musíte řešit vlastně pořád. No, je tady jedna taková věc, není to asi ani tak jakoby o činnosti, ale je to spíš o nějaké tíze odpovědnosti. Jo? Já bych jako si troufl tvrdit, že řada studentů i zaměstnanců si prostě myslí, že my ty rozhodnutí děláme, řekněme, byť jsou jakoby třeba nepříjemná, tak je děláme velmi rádi. Musím říct, že to tak jako není a vnitřně z toho radost jako nemáme. Nicméně pokud to rozhodnutí je potřeba udělat, tak a jsme o tom přesvědčení, tak ho uděláme. Bez ohledu na to, prostě, že to máme prostě třeba vevnitř, u toho srdce nastavené trochu jako jinak, že bychom to chtěli udělat jinak, ale je to potřeba. Takže toto si myslím, že je jedna z věcí, kterou jsem si za tu dobu uvědomil, že nejsme všichni úplně šťastní z některých věcí, chtěli bychom některé věci jako dělat líp, ale zase je potřeba si představit, že naše fakulta je obrovský kolos, který, když to tak jakoby řeknu, má nějaký kurz a je velmi obtížné ho jako měnit. Jo? A je to i v nastavení nás všech. Jako, jo? Máme něco nastavené v hlavě a jsme takový konzervativní, možná je to dáno i tím vlastně akademickým prostředím, takže ty změny se dělají hůř. No. Ale je to o té vnitřní odpovědnosti, o tom vnitřním pocitu a to si myslím, že lidi nevnímají a nevidí. Máš pocit, že tyhle ty náročné kroky, co třeba vedení musí provádět, dejme tomu každý den, nebo i to finanční omezení, které bylo prostě poslední roky, přineslo třeba i něco pozitivního? Rozhodně. Já si troufnu tvrdit, že bez toho, aniž bychom se dostali v rámci té krize relativně na dno, tak bychom dneska prakticky žádné změny nedělali. Asi bychom nedělali změnu studijního programu, jakoby poměrně zásadní v délce studia a nějakou, jakoby bych byl rád, abychom dotáhli dokonce nějakou jako restrukturalizaci ústavu, takže k tomu bychom se taky asi těžko odhodlávali a řekl bych, že by to jako frčelo poměrně ve starých kolejích. Takže myslím si, že to nastartovalo tady tu novou éru, nastartovalo to, troufnu si tvrdit, jako výrazně modernizaci studijních programů. To souvisí vlastně s tím modelem toho studia. Nicméně, myslím teďka jakoby 3letého bakaláře a 2letého magistra. Na těch programech bude ještě potřeba jako dost zapracovat, nicméně je to jedna ze zásadních věcí, která se vlastně nastartovala za pana děkana Drochytky a je potřeba ji dotáhnout do konce a narovnat ty studijní programy tak, aby byly přínosem pro všechny studenty i zaměstnance. Když bychom ještě chvilku zůstali u funkce děkana, zažil jsi teď za toho půl roku něco, co jsi řekl, že je vlastně těžší, než jsi očekával? Asi 2 věci. Mm-hmm. Jo, já jsem byl upozorňovaný, vlastně bývalí pánové děkani i řada kolegů mě jako říkala, že prostě budu mít hodně práce a tak dále. S tím já jsem počítal, já se práce nebojím, vždycky jsem byl jako zvyklý pracovat, tak ano. Že to bude opravdu práce od rána do večera, bez soboda, bez nedělí, to jsem nečekal. Takže to je asi první věc, která mě překvapila. A druhá věc je v tuhle chvíli taková, já bych řekl taková jako zdravotní patálie, za kterou si můžu sám. Je to prostě, měl jsem teď jakoby problémy s ramenem
A bohužel jakoby mě to dohnalo až tak daleko, že jsem byl v nemocnici. A když tady nemůžete být a teď přemýšlíte, co se tady děje, kolegové vám nějaké informace dávají, ale snaží se je filtrovat, aby léčba nějak probíhala, tak to bych řekl, že je druhý okamžik, který mě velmi jako překvapil. Nicméně vím, že je potřeba počítat jako ze vším. No? Takže i z nějakých banalit může vzniknout něco takového a ta mentalita nebo prostě v té hlavě to běhalo, co se děje, neděje, jak bych to měl udělat, neměl bych tam zajet a tak dál, takže nebylo to úplně jednoduché. Nicméně podařilo se, sedím tady dneska, tak jsem za to rád. Tak tady tohle, co vlastně teďka říkáš, tak je dost podle mě postaveno i o tom týmu, které máš v rámci svého vedení. Když bychom se podívali na tvůj tým, jsi spokojený, jak jsi to sestavil? Rozhodně. Jako musím říct, že se sestavením týmu jsem naprosto spokojený, když jako zůstanu u řekněme nových proděkanů, jako je Ráďa Kolář nebo Jirka Kalů, Honza Vaněrek, tak si myslím, že ti kluci se, jako bych řekl, té práce ujali s obrovským jako nadšením. V tom počátku jsem viděl jakoby i sebe, když jsme do toho tehdy naskočili a tak jsem si myslel, jak všechno změníme, nicméně pak jsem narazil na tu zeď toho kolosu a věděl jsem, že to nepůjde tak jednoduché. Nicméně kluci se obrovsky chytli a řekl bych, že je to i baví, protože jako fakt jako pracujou neskutečně. Když zůstanu u těch stávajících dvou proděkanů, u Tomáše a u Zdeňka Dufka, tak tady to okomentuju asi takto. Jo? Už jsem to někde i říkal. Třeba Zdeňka Dufka, když vlastně skládal Rosťa Drochytka svůj tým, tak představil, jaký bude tým a já jsem měl jedinou výhradu k pozici Zdeňka Dufka. Úplně jsem ho jakoby neznal, nebo takhle, nějakým způsobem znal asi jako každý, ale musím říct, že za ty 4 roky, kdy jsme vedle sebe jakoby seděli v tom kolegiu, měli jsme možnost spolu řadu věcí jakoby projednávat a řešit a na rovinu říkám i tím, že má to právní vzdělání, tak je to pro mě důležité, tak jsem poznal, že to je člověk, který jakoby ví, co dělá. Ano, přiznejme si, Zdeněk se rád pochválí, v jedné větě aspoň 3krát, ale každý máme něco. Jo? A ten Zdeněk je pracovitý a jsem rád, že ho v týmu mám, nicméně budu s ním hovořit ještě o něčem, co se mi třeba nelíbí a tak dál, to si nechám na později. Co se týká Tomáše, tak si myslím, že na fakultě lepšího analytika nemáme. Je to prostě bezesporu člověk na svém místě. Ano, je to zase člověk, který pracuje s čísly, takže zase tam, kde mu bylo přidáno, ne všude vlastně je to vyrovnané, řekněme, když to řeknu jako slušně, Tomáš to ví, bavili jsme se o tom spolu, že ta jeho komunikace není vždycky úplně nejlepší nebo nejjednodušší. Nicméně musím říct, že my jsme spolu měli vlastně na toto téma i nějaký pohovor a já jako musím na rovinu říct, že Tomáš se snaží. Jo? Tomáš se snaží, já vidím, že jsou tam určitá zlepšení, přál bych si, aby byly větší, nicméně zase nebudu to dál rozvádět, protože jsem o tom s klukama ještě jakoby sám nemluvil, ale myslím si, že ten tým je dobrý a stojím si za ním. No a co se týká naší peněženky, paní tajemnice, tak za tu jsem neskutečně rád, protože díky vlastně Rosťovi Drochytkovi si k tomu mohla jako na to šáhnout, když to tak jakoby řeknu, takže ví, co dělá a ten tým kolem ní je neskutečný a úplně v podstatě si neumím představit, že by třeba z toho týmu měla jako vypadnout. Jo? Jakoby neumím si představit, že bych teďka kohokoliv jako měnil. Samozřejmě každý jsme nahraditelný, ale jsem za ten tým velmi rád, protože velmi dobře pracuje, jsem moc spokojený. No. Když jsi rozhodl, že budeš kandidovat, už jsi věděl, koho vezmeš sebou do toho týmu? Když jsem se rozhodl kandidovat, měl jsem jakoby relativně jasno. Oslovil jsem jakoby několik osob. První vlastně, koho jsem oslovil, byl Zdeněk a Tomáš, jestli by se mnou do toho šli znovu.
A chtěl jsem ten tým nějakým způsobem, řekněme, omladit. Měl jsem, a taky jsem to řekl i na představování volebního programu, jakoby velkou vážku kolem Honzy Jandory, který tu pedagogiku dělal v podstatě řadu let a musím jako říct, že byl v rámci týmu. Ráďa Kolář, kterého jsem tam jako měl, tak s tím jsem původně počítal jako s proděkanem pro rozvoj. Bohužel, jakoby, nebo možná bohu dík, jsem se nakonec rozhodl pro výměnu Honzy Jandory, protože na rovinu prostě pozoroval jsem, že není zdravotně úplně v pořádku, jo? Že prostě té práce bylo příliš, že si potřebuje odpočinout. A neumím si představit, že bych takového kamaráda, jako je Honza, řekněme, zdravotně zničil. Takže bylo to těžké rozhodnutí, ale myslím si, že potřebné a důležité. Tak jsem musel přistoupit k tomu, že jsem vlastně se domluvil s Radimem Kolářem, protože ho znám vlastně celou dobu, vím i co dělal na pozemním stavitelství, tak jsem věděl, že by zvládl tu pedagogiku dělat. Jo, měl jsem v hlavě ještě jakoby jedno jméno, které bylo ovšem ze stavební mechaniky, a když jsem byl domluvený s Jirkou Kalou, tak jsem tam nechtěl mít dva lidi ze stejného ústavu. No a potom tedy bylo potřeba obsadit místo proděkana pro rozvoj a tam jsem v podstatě asi neměl úplně nad čím přemýšlet, protože konkrétně Honza Vaněrek, říkám, známe se jako dlouhou dobu, vím, že je to jako šikovný pracovitý člověk, takže ta volba nebo to oslovení vlastně padlo na něj a musím teda říct, že se Honza poměrně dlouho rozmýšlel, nebylo to takové jako na první dobrou, je Kájo, super, jdem do toho, jako jo. Nicméně to nezaznělo teda ani od Jirky Kaly, jo, ani od toho Rádi, všichni si vzali jako nějaký čas na rozmyšlenou, ale co mě potěšilo, tak v podstatě všichni tito kluci vlastně řekli, že je to pro ně čest vlastně pro fakultu takto pracovat a z toho mám velkou radost. A přemýšlel jsi nad tím výběrem i strategicky, když jsi teďka zmínil, že bys tam nechtěl mít někoho jako 2 pozice z jednoho ústavu například? Bylo by to pro tebe překážkou? Asi by to úplnou překážkou nebylo, pokud bych neměl jako jinou volbu. Jo, já opravdu jsem se tím zabýval poměrně, bych řekl, nebo troufnu si tvrdit poměrně poctivě. Jako podíval jsem se, jaké máme lidi na fakultě, jaké jsou kapacity, řadu vlastně těch jako lidí na fakultě znám. Potom samozřejmě jsem potřeboval, protože s Tomášem a se Zdeňkem se byl domluvený poměrně rychle, tak jsem potřeboval i s klukama probrat, co si o tom myslí a tak dále. Jo. Takže jakoby i spolu jsme toto konzultovali. Takže byla určitá skupina lidí. Neříkám, že všichni, kteří jsou vlastně v týmu, byli osloveni na poprvé, ten jeden byl až na podruhé. Nicméně ano, přípravu jsem si udělal, ale jestli byla strategická, úplně nemůžu říct. Já jsem šel spíš po kompetencích těch osob, než potom z jakého jsou ústavu nebo takhle. A byl pan proděkan Dufek první volbou statutára? Byl. Z několika důvodů. Asi není tajemstvím, že Zdeněk sám uvažoval o tom, že by na toho děkana kandidoval. A já jsem mu i řekl, že bych neměl problém a vlastně tomu Zdeňkovi toho proděkana dělat. Jo, jakoby ze začátku ještě chvilku jsme se i bavili o tom, že sestavovali jsme tým, nebo takovým nějakým způsobem zatím jenom pro sebe v těch 3, jsme sestavovali ten tým a je potřeba říct, že to byl vlastně tým, který by využil jeden nebo druhý. No nicméně s postupem času jsme se se Zdeňkem domluvili, že do té volby děkana půjdu já a že si Zdeňka vezmu jako statutára, takže takhle jsme se domluvili dopředu. Já bych teďka chtěla
probrat jedno téma, které podle mě rezonovalo velice silně jak zaměstnanci, tak studenty. A myslím si, že asi tušíš, že to bude přechod z modelu 4, 1,5, což jenom vysvětlím 4 roky bakaláře, 1,5 roku inženýra na 3+2. Proč k té změně vlastně bylo potřeba dojít? Má to více aspektů. Co se toho týče, tak já hned na úvod řeknu, že za tímto modelem pevně stojím. Protože model 4+1,5 byl vlastně, když byl ještě pan profesor Materna ve vedoucích pozicích ČKAITu, tak tím, že uvadá nebo ubývá počtu aktivních autorizovaných inženýrů, tak byla snaha o to, aby se zvýšily ty počty. A právě proto se udělal ten studijní program 4+1,5, kdy vlastně ten 4letý bakalář se paradoxně mohl po určité době praxe autorizovat jako autorizovaný inženýr. Nicméně za tu dobu, co to působilo, nebo co to platilo, takhle tento program, a teď si nepamatuju to číslo od jakého roku, tak za to se omlouvám, nicméně bylo autorizováno asi 12 osob. To znamená, se ukázalo, že tento model není úplně vlastně potřebný. Problémy, které vlastně jsme s tímhle modelem měli, nebo na které jsme dlouhodobě naráželi, tak už vlastně v pozici, kdy jsem působil na ústavu, byly třeba problémem výjezdy studentů. Jo? Že v podstatě v zahraničí je běžným modelem vlastně 3letý bakalář, jo? A 2letý magistr. A byly i takové případy, že chtěli vlastně třeba studenti to bakalářské studium v určité fázi odstudovat v tom zahraničí. No a právě proto jsme přešli vlastně na ten 3letý model s tím, že bychom měli vlastně ty skladby studijních programů nějakým způsobem sladit s těmi evropskými. Jo, s těmi univerzitami ETH Zurich, ve Stuttgartu, jo, kde máme blízko, do Vídně máme blízko. Jo. Takže toto tady nějakým způsobem jako zavést. Samozřejmě jsem rád za to, že se podařilo prosadit 3+2 a vedla k tomu i nějaká dohoda děkanů vlastně z těch velkých stavebních fakult, který k tomu podepsali vlastně v Košicích memorandum, že na tento model se přejde, takže ty důvody jsou jasné. Samozřejmě, co se týká té obsahové náplně, tak je to nějaký kompromis, z toho nejsem zatím jako úplně šťastný. Nicméně věřím, že, nebo respektive i domluva s rektorátem je taková, že můžeme ten program i 3letý ještě jako mírně upravit. A potom vlastně ty magisterské studijní programy bylo potřeba malinko přibrzdit, protože na rektorátě teďka se připravuje nějaká směrnice nebo nějaké předpisy pro to, jak by ty programy vlastně měly vypadat. Jo, souhrnně vlastně k tomu můžu říct to, že programy bychom měli jako významně zobecnit. To totiž není požadavek ani VUT, ale je to požadavek vlastně vlády, ministerstva školství. Jo, že programy by měly být obecnější a v tomto duchu asi budeme muset ty programy potom upravit i my. A s tím, že vlastně se má posílit role dalšího vzdělávání. To znamená, pokud tam jsou nějaké speciality, tak ty speciality by se měly řešit vlastně v tom vlastně CŽV nebo v tom navazujícím vzdělávání potom dál. Jo, takže toto si myslím, že jsou ty jakoby zásadní věci, které k tomu vedly. Jak složité bylo tenhle model připravit? Tak samozřejmě je to složité, protože současný model financování, který máme, byť byl jako upravený, tak je postavený na tom, kolik hodin odučíme nebo odučí jakýkoliv ústav a tak dál. A od toho se potom odvíjí jakoby peníze pro ten ústav. To znamená, když to jako přeženu, tak každý ústav chtěl mít maximum svých předmětů v rámci toho studijního programu. Já to na jednu stranu chápu, na druhou stranu sám, protože jsem ještě stále vedoucím vlastně oboru pozemní stavby, tak sám jsem k tomu už tehdy vlastně přistoupil tak, že jsem necpal jakoby za každou cenu to pozemní stavitelství všude, protože jsem věděl, že potřebujeme dostat vlastně širší škálu předmětů do toho 3letého bakaláře, který se vlastně ze 4 smrskl na 3 roky. Nicméně je potřeba se zamyslet nad tím, že my jsme vlastně celkové studium zkrátili o 1 semestr, to znamená, není to až tak jakoby nic hrozného a právě je potřeba narovnat ty věci potom ještě v tom navazujícím magistru, tak aby vlastně celý ten program, vlastně celé to studium nějakým způsobem ladilo. A takže si jakoby
bylo to složité, ale jsem rád za to, že to máme a že troufnu si tvrdit, že přesto, že vlastně kolegové a kolegyně nebyli třeba úplně nadšené z toho, že nakonec respektují nebo pochopili tu potřebu toho, ten program takto udělat. A teď bude na nás, jakým způsobem to nastavíme, malinko upravíme tak, aby nám to mohlo fungovat dobře. Mě by zajímalo, jaké výhody si myslí, že by studenti měli pocítit právě z toho přechodu na 3+2 a ještě by mě zajímalo v rámci ČKAITu, protože to je otázka, která pořád rezonuje, jestli nebude právě problém s autorizací. Tak zase, co se týká ČKAITu a nějaké autorizace v jednotlivých oborech, nemyslím si, že by zde měl být jakýkoliv jako problém, protože jestliže nám končili, jestliže jsme měli po bakalářském studiu 12 autorizovaných inženýrů, tak naopak teďka ty autorizované inženýry budeme mít dřív, když to řeknu, studium se zkrátilo o půl roku nebo o 1 semestr, tedy i ta praxe těm studentům začíná dřív. Takže tam si myslím, že ten problém nebude. Naopak se snažíme i do těch vlastně, řekněme, jednotlivých oborů nebo specializací dostat jako předměty takové, aby to tu autorizaci potom jako přímo umožnilo, bez rozdílových zkoušek ideálně. Tak tady si myslím, že to je dobré. A co se týká studentů, tak si myslím, že studenti sami volali, a ze studenty jsme o tom komunikovali, studenti sami volali o tom, že studium je dlouhé, že by mohlo být kratší a tak dál. Takže to je jeden z benefitů, kteří by tam studenti měli pocítit. Další věc, nad kterou je potřeba se zamyslet, a řešilo se to tehdy i na tom rozhodnutí o tom programu u nás na fakultě, tak jak se tomu tady říká pracovně konkláve, když se řekne, tak asi každý ví, co to bylo. Studenti tam přišli s nějakými požadavky, myslím si, že ty požadavky nebyly úplně špatné a mezi některými, které vlastně pořád cítím, že nám vlastně v tom programu chybí, tak je doplnění soft skills. Jo? A myslím si, že to je jedna z věcí, když mluvím o úpravách toho programu, kterou bychom tam měli dostat. Samozřejmě potřebujeme tam mít i ty teoretické předměty a tak dále, nicméně myslím si, že ten prostor pro to najdeme. A další věc, teď bych byl nerad, aby to vyznělo nějak jako škaredě, ale jakoby máme centrum Alfons a o studenty se snažíme nějakým způsobem starat. Jo? V rámci tady toho, když má student nějaké problémy, tak se mu snažíme pomoct a tak dále. To je v pořádku. Nicméně, co mi tady chybí u nás na fakultě, a to bych chtěl jakoby opravdu zavést, my se nestaráme o ty nadané studenty. My tady máme určité procento poměrně jakoby nadměrně nadaných studentů a chtěl bych jako k tomu narovnat nějakou specializaci, protože by tam mohli být potom jako řekněme že bychom si sami sobě vychovali nějaké vědce, zajistili bychom si ty doktorandy a tak dále. Takže v rámci toho 3letého programu bych očekával, že vznikne ještě nějaká takováto specializace pro ty nadané. Jo, to říkám na rovinu, nebude tam prostě moc studentů, budou to třeba 2 kruhy. Ano, možná se budeme potýkat s rentabilitou, ale pokládám to opravdu za důležité, abychom to tam dostali. A kdy máš představu, že by tohle mohlo začít? Protože v roce, kdy mají být akreditace toho magisterského? Už nyní v podstatě budou studenti nastupovat vlastně, už teď udělali přijímačky do toho 3letého studijního programu, takže my to jakoby změníme nebo doplníme tu specializaci za chodu, v tomto vidím jako minimální problém. Trochu větší problém je v tom, kdy vlastně Ráďa Kolář se na tom snaží nějakým způsobem pracovat, hledá prostory pro nějaké přesuny předmětů nebo snaží se prostě udělat místo pro to, abychom tam třeba dostali ty soft skills předměty vlastně do toho bakaláře. Jo? Byl bych rád, abychom to měli nachystané pro další akademický rok. To znamená první ročník, ty první 2 semestry by se neměnily a potom ten druhý, třetí semestr by se asi upravoval nějakým způsobem. To znamená, už i ti, co nastoupí studenti, by pravděpodobně měli ten program v podobě, ve které bychom ho chtěli mít. Mm-hmm. No, když bychom teda zůstali o té budoucnosti a dejme tomu priorit,
protože věřím, že teda zrovna modernizace výuky, jak si sám říkali, pro tebe jedna z priorit, tak co jsou ty priority, které bys do budoucna v rámci vedení během těch svých let rád stihnul, aby si na konci se na to mohl ohlídnout a třeba si říct, bylo to úspěšný? Takhle, začnu od konce. Hodnotit sám sebe a své období, jestli bylo nebo nebylo úspěšné, to nebudu, nikdy jsem to nedělal. To hodnocení bude na jiných. Můj takový hlavní cíl je, aby lidi na fakultě, ať už jsou to studenti, zaměstnanci, aby tady byli rádi. Aby rádi chodili do práce, aby pracovali, řekněme, jako značením. Jo, ne vždycky to tak samozřejmě bude, protože ten život vede klíkatou cestou, ať v osobním nebo v tom profesním životě. Nicméně toto je pro mě to nejdůležitější. A to, co k tomu děláme, jestli upravujeme studijní program, nebo jestli chci vytvořit nějakou jinou strukturu ústavu, k tomu mám vlastně taky kopu dobrých důvodů, tak dělám proto, aby jsme se měli líp. Jo, dělám to proto, jsou to vlastně prostředky k tomu dosažení toho mého cíle. A tím mým cílem je opravdu to, aby tady lidi byli jako spokojení a šťastní. Takže ty prostředky k tomu dosažení tohoto cíle jsou ta úprava studijních programů, protože tady cítím, že pro studenty musíme udělat mnohem víc, než jsme dělali, postavit se k výuce jinak, jiný systém výuky. Řekl bych si, že i do té výuky bychom ty studenty měli více jakoby zapojovat. Neměl by to být jako nějaký monolog, ale měl by to být nějaký dialog vlastně mezi tou skupinou studentů a tím vyučujícím nebo vyučujícími. To je asi k tomu studiu. No a tady, co se týká zaměstnanců, tak toho cíle, aby se měli zaměstnance dobře, na jedné straně jsou to ty peníze a tady jakoby zase se vrátím k tomu, a možná využiju i té příležitosti tady jako říct nahlas, proč vlastně bych byl rád, abychom vytvořili vlastně ty větší celky poměrně menšího počtu ústavů. Je to protože my jsme, když to řeknu škaredě, každý na tom svém ústavu zakopaný a snažíme se jenom, aby nám něco neuniklo někde jako vedle a spolupráce mezi ústavy tady nefunguje, nebo funguje velmi omezeně. A když jako vezmu, a to jsme na fakultě, jo. Když se podívám na spolupráci mezi fakultama, tak to je ještě horší. A já jsem přesvědčený o tom, že pokud vytvoříme nějaké větší celky a počítám i s tím, že tam budeme muset v tom počátku vložit i nějaké finanční prostředky, vytvoříme prostě nějaké mladé týmy, ale pod dohledem nějakého zkušenějšího kolegy. A zkusíme prostřednictvím těchto vlastně mladých týmů nějakým způsobem nastartovat to soukolí té vědy, jo? Protože nic si nenalhávejme, v té vědě pořád jako pokulháváme. Na rovinu říkám, že spoustu vědy děláme do šuplíku a toto mi jako zásadně vadí. Jo? A věřím tomu, a měl jsem i včera nějaké poměrně jakoby zajímavé jednání, kdy jsme propojili vlastně s jednou společností řadu našich ústavů, který budou přímo pro tu společnost pracovat na tom, co ta společnost potřebuje, co ta společnost jako chce. Jo, zatím o tom nechci úplně mluvit, protože nemáme podepsané smlouvy a tak dál, nicméně jsme domluveni. Tak jak já říkám, ta domluva nebo podání ruky je pro mě mnohem víc než podpis nějaké smlouvy, ale pokládám to za důležité a vím, že takhle můžeme spolupracovat. A chtěl bych, a zase byl bych velmi nerad, abychom to dělali násilím, ale chtěl bych od podzimu a celý příští rok vlastně se bavit o tom, jaké ty ústavy vytvořit, jaké celky vytvořit. Já jsem přesvědčený o tom, že ty ústavy vlastně o nic nepřijdou. Jo? Zefektivní se prostě spolupráce a to je to, čeho bych chtěl dosáhnout. Jo? Přemýšlím nad tím, honí se mi to hlavou, někdy si říkám, jestli to udělat podle oboru, to se mi zase zdá nevyvážené, že to mi zase těch ústavů přijde málo, ale když se zase podíváme na Stuttgart nebo ETH Zurich, tak oni opravdu to rozložení těch ústavů mají daleko skromnější a i ta výuka tomu takhle odpovídá. Takže ano, půjdeme do toho, zkusíme to nějakým způsobem, budu rád, když se na tom jakoby napříč fakultou domluvíme, nebude to jednoduché, to jsem si jakoby toho vědomý. Nicméně věřím tomu, že tohle nás může obrovsky posunout jakoby v tom bádání dál. A zase, my relativně za výuku dostáváme nějaké peníze, ale za tu vědu na
naše, jak bych to řekl, na naše kapacity nebo na to, co vlastně, na ten náš potenciál, který máme, já ho prostě jako vím, že ho máme, tak tady jako jsme pozadu. Takže toto, když narovnáme, tak věřím tomu, že to právě povede k té spokojenosti těch lidí a studentů, protože budou mít jednak víc peněz, když se lidé budou zapojovat do té vědy a výzkumu, budou mít více o čem na těch přednáškách hovořit, vtahovat vlastně ty mladé lidi, zapojovat ty mladé lidi do té práce, a to si myslím, že nám tady zásadně chybí. Každý jsme zakopaný, špatně komunikujeme a to budu rád, pokud se změní a myslím si, že jenom to bude těšit a lidi budou do té práce chodit radši než teď. Když jsi teďka mluvil o té komunikaci, já si pamatuju, že když si ještě mi oznamoval, že budeš kandidovat, tak si mi říkal takový nápad, že by vedení mělo nějaké hodiny i s koučem v rámci komunikace, aby byla lepší vlastně celkově komunikace u nás na fakultě. Proběhlo to? Je to v plánu? Je to v plánu, neproběhlo to. Mm-hmm. Je to v plánu, určitě tohle je potřeba udělat, protože asi na rovinu nikdo z nás není, řekněme, studovaný manažer. Všichni víceméně čerpáme ze svých zkušeností nebo z toho, co jsme kde okoukali, aspoň já to tak mám u sebe. A mám i v sobě nastavené, nebo vím jako relativně, co chci, tak se k tomu snažím jako přizpůsobovat to, co dělám. Jo? Ale opravdu bez nějakého coachingu se neobejdeme. Myslel jsem si, že ten coaching proběhne do prázdnin. Jenomže v momentě, kdy jsme jakoby nastoupili a teď jako rozkrýváme takové to, že ve velké většině případů, řekněme v 70-80%, jsme založeni na tom, tak se to dělalo vždycky. Mm-hmm. Takže my jsme se teďka zdrželi nebo zdržujeme se tím nastavováním těch pravidel. Jo, nastavováním pravidel, ale v momentě, kdy toto bude nějakým způsobem aspoň základně nastavené, určitě je potřeba, abychom toto absolvovali všichni. Jo? Jeden vedle druhého, který v tom vedení jsme, protože tam se učí komunikační dovednosti a tak dále. Jo? Zase třeba nechci jako to, aby to znělo škaredě, jo? Ale určitě si to užije Tomáš. Jo? Tomáš má zase výborný suchý humor. To je pravda. Jenom na to musíš přijít. To je pravda. S Tomášem už nějaký rok jsme, jako neumím si to bez něho jako teďka v tom týmu představit. A je to velmi spolehlivý člověk, kterému když se dá jako nějaké zadání, tak ho splní, řekněme, jako pro mě, nebo v mých očích na 110 nebo 120%, že tak jsem si to ani nepředstavoval a on to dovádí do krajnosti, takže za to jsem rád a nechci ho nějakým způsobem dehonestovat, protože ho mám rád, ale opravdu si myslím, že to potřebujeme všichni. Každý máme někde nějakou mezeru a může nás to posunout dál. V těch manažerských dovednostech vlastních máš nějakou zásadu, kterou při vedení lidí nechceš překročit? To je taková, jako bych řekl, poměrně, řekněme, intimní otázka, nicméně takhle. Já jakoby své hodnocení mám založené, nebo ty své hodnoty mám založené na tom, že jsem nikdy nelhal, že se snažím jakoby držet slovo chlapa a podání ruky pro mě znamená víc než podpis. Jako, jo. Mm-hmm. Pokud něco řeknu a podám k tomu ruku, tak zatím si stojím a to jsou moje zásady, to znamená, pokud něco řeknu, tak se to snažím takhle držet. Jo. A nic jako dalšího jako nemám. Jo? Jako snažím se k lidem chovat slušně, ale to je založené tady na tom všechno. No. Já ti děkuju za upřímnou odpověď. A teď bychom se mohli přesunout na rychlé otázky, které tady máme od zaměstnanců a studentů. Můžem. Tak z tvých sociálních sítí, mimochodem z tvého Instagramu, tady máme výběr rychlých otázek. Jaký je tvůj nejoblíbenější oběd v menze? Aha. Já jsem, řekl bych, v tomto poměrně nenáročný. Já mám rád maso, takže když tam je maso, tak jsem víceméně spokojený. A od menzí čekám především to, že se tam jako najím. Jako relativně kvalitně, že se najím. Jo? A tím, že nejsem jako vybíravý, tak a musím říct, že v poslední době jsem do té menzy chodil poměrně často. Nemůžu říct, že bych tam měl něco, co by mi nechutnalo.
Ano, něco jsem snědl z větší chutí, něco z menší chutí, je to asi o preferencích každého z nás, ale je to tak. No a pokud chci něco dobrého, tak si to udělám sám, nebo si někam zajdu. Jaké jsou podle tebe nutné kroky pro to stát se děkanem na prestižní fakultě? Tak líbí se mi použití prestižní fakulta. Jaké jsou k tomu nutné kroky? No pro mě se to těžko hodnotí, protože tak, jak jsem jako říkal, já jsem, myslím si, nedělal proto, abych byl děkanem cíleně vůbec nic. Jo, samozřejmě kromě toho volebního programu a takhle, to už jsou jako věci nebo nějaké rozhodnutí, které k tomu přímo vedou. Mm-hmm. Ale já si myslím, že prostě pracovitost, otevřenost, komunikace s lidmi napříč fakultou jsou ty základní věci, které je potřeba tady nějakým způsobem dodržovat. No a samozřejmě pokud se k lidem jako chováte slušně, tak jakoby není potom důvod, když se najednou dostanete k těm možnostem, když to tak jakoby řeknu, protože tak, jak jsem řekl, ta život je klikatou cestou, na které je kopa překážek, tak bych řekl, že se to ke mně dostalo samo a nemyslím si, že jsem proto dělal něco jako extra. Dá se ještě někam kariérně posouvat na FASTu, když jste už děkan a i profesor? Takhle. Zase. Já samozřejmě vážím si toho, že jsem děkanem, vážím si toho, že jsem profesorem, je zatím nějaká práce. Nicméně opět řeknu, že ty hodnoty mám úplně jinde. Jo? A já jsem víceméně připravený, ať jsem ve funkci děkana nebo ne, pracovat na tom, aby tady ta dobrá nálada zůstala. Opravdu si myslím, že ten dobrý kolektiv lidí, když tady bude nějaká radost a když se budeme někde posouvat, tak to je, jako bych řekl, ta největší asi odměna. Jo? Nemyslím si, nevím, jo, asi tak. Teoreticky může z tebe být rektor. No, na rovinu, nemířím tam. Myslím si, tak že... to si nemířil ani na děkana. Nemířil, ale nemyslím si, že ty moje kompetence jsou takové, že bych jakoby tam šel a řekl bych, že i ta funkce děkana tady je pro mě taková jako hraniční. Vzhledem ke zkušenostem jakoby s tím děkanováním, těžko se mi to hodnotí po tom půl roce, té práce je prostě obrovský moc a musím říct, že když vlastně jsem se rozhodoval pro to, jestli půjdu do toho děkana nebo ne, tak jsme se do tom jako bavili doma s ženou, s dcerama. Jsme to probírali, jestli jít, nejít, protože samozřejmě počítalo se, nebo věděli jsme, že bude potřeba toho času už jako bude mnohem méně. Holky už máme odrostlejší, tak jsme se rozhodli, tak jakoby dostal jsem zelenou, když to tak jakoby řeknu, rozhodl jsem se, že do toho půjdu. A myslím si, že i ten rok nebo jedno období stačí. Dobře. Kdybys nemohl studovat stavařinu, co jiného bys studoval a proč? To je dobrá otázka. Mě vždycky jako bavila práce se dřevem. Jo, do dneška vlastně víceméně se tím bavím, protože jakoby potřebuju dělat něco rukama, takže ano, doma si prostě vyrábím nebo prostě dělám si nějaký nábytek, jako nějaké dílenské vybavení a tak dále. Takže to je jedna z věcí, která mě baví, takže si umím představit i to, že bych šel jakoby pracovat nebo studovat jako na nějakého truhláře. Další takový jako obor, který mě vždycky bavil, a teda musím říct, že přes základní školu tak mě bavila jako biologie, nebo jako ty věci z hlediska biologie, příroda a tak dál, kdy mám za sebou i řadu všelijakých těch přírodovědných olympiád, nicméně ono potom, jak jsem šel potom na stavební průmyslovku, tak tam už ta biologie takhle nebyla, tak jsem o to přišel, takže pokud bych šel tehdy asi na gymnázium, možná bych u té biologie nějakým způsobem jako zůstal, nevím. Jo, takže asi toto jsou takové mně blízké obory. Dobrý den, pane děkane, zajímala by mě jedna věc týkající se přednášek. Jiné fakulty VUT, FSI nebo FECT nabízejí studentům přednášky ve formě živého vysílání na YouTube nebo dokonce po pár hodinách jsou v systému. Přijde něco takového i k nám?
Už když jsem byl proděkanem pro rozvoj, tak jsme připravovali, nebo byl připravovaný rozvojový projekt, v rámci kterého jsou plánované vlastně přímé streamování přednášek vlastně ven z fakulty. Takže je to otázka času, kdy k těm instalacím dojde, protože ten projekt je velmi, velmi rozsáhlý, takže postupně se jakoby naplňují ty jeho kroky nebo ty jeho dílčí cíle. Takže určitě to v plánu je. Na druhou stranu k tomu chci říct, že já si myslím, že je důležité, aby studenti na přednášky chodili. Velmi mě mrzí, že kolegové třeba vypráví o tom, že na přednášce mají málo osob. Ano, je potřeba si zamést jakoby před vlastním prahem, že třeba ta přednáška není dostatečně dobrá a tak dál. Nicméně studenti musí jít honit peníze nebo chtějí, nebo upřednostňují vlastně ty výdělky před tím studiem a to mě vlastně velmi mrzí. Proto jsem mluvil i o tom, že bych byl rád, aby vlastně v rámci přednášek, nebo především možná v rámci přednášek, abychom nevedli jako monolog, ale aby to byl dialog. Jako otočit to nějakým způsobem a snažit se bavit se studenty o tom problému. Aby si ten problém studenti nastudovali nějakým způsobem sami a potom v rámci té přednášky o tom problému nebo o tom tématu diskutovat. Nebude ten dialog lepší, když ten student právě bude mít tu zkušenost z praxe? Protože tu nabíde, dejme tomu, právě mimo tu fakultu? Já neříkám a nebráním se tomu, aby studenti pracovali. Naopak, sám jsem jako student pracoval a posouvalo mě to nějakým způsobem dál. Ale je potřeba vlastně si to nějakým způsobem vybalancovat s tou školou. Že já jsem jako trochu si tvrdit, že ta škola by měla být na tom prvním místě a potom tu práci rovnat podle toho studia. Jenomže mnohdy s tím, co za mnou třeba chodí studenti si přehazovat výuku a tak dále, tak oni přijdou, no já chodím do práce, takže tam nemůžu jít, ale mohl bych chodit tady. Jako jo. Tak teď je otázka té priority vlastně, co chceme, nebo co chtějí ti studenti. A myslím si, že ta škola by měla být na tom prvním místě a potom až ta práce. Z jakého důvodu jsou důležité informace distribuovány pouze vedoucím pracovišť a nejsou zaslány přímo všem akademickým pracovníkům? Tak nevím, o jaké důležité informace se jedná, protože my důležité informace s vedoucími pracovníky projednáváme na kolegiu děkana, kde jsou vlastně přítomní akademiční pracovníci nebo vedoucí ústavu. A další důležité věci probíráme na akademickém senátu. Z akademického senátu i z kolegia děkana vzniká vždycky zápis, který je volně dostupný studentům nebo zaměstnancům. To znamená, každý se může do toho zápisu podívat. A jinak samozřejmě, pokud si vzpomenete, tak za pana děkana Drochytky došlo k tomu, že vlastně dříve bývaly veškeré peníze na fakultě a ústavy ty peníze nějakým způsobem využívaly. Dneska máme systém pro rozdělování peněz a ty peníze plynou přímo na ty ústavy. To znamená, ten vedoucí, který tam je, tak je nějaký manažer. A ten manažer spravuje ty své podřízené, ty osoby, které má na tom ústavu. To znamená pro mě jako pro děkana nebo pro vedení fakulty je partnerem jakoby pro předáváním komunikací ten vedoucí a ten vedoucí by měl potom distribuovat ty informace potom dál svým zaměstnancům. Takže toto je přímý informační kanál a myslím si, že ty informace předáváme. Co je náplní poradce děkana a na jak dlouho je pozice uvažována? Tak, co se týká poradce děkana, nebo poradců děkana, protože máme poradce 3. Oslovil jsem jako poradce pana profesora Drochytku, pana profesora Jandoru a pana profesora Bajera. Tím, že vlastně naskočili noví proděkani, tak třeba pan profesor Kala jako proděkan se radí s panem profesorem Bajerem k tomu, o tom, jak dělat jednotlivé kroky a tak dále. Je to vlastně jakési prodloužení předávání té agendy. Co se týká, nebo pravděpodobně tuším, tak jak je tady nálada na fakultě, tak ta narážka je především na poradce pana profesora Drochytku. A je potřeba říct, že taky děkana dělám poprvé, přece jenom ten Rosťa to dělal několik volebních období, takže má ty zkušenosti daleko větší. A proto, když jsou některé vlastně prvky, některá rozhodnutí nebo i některé činnosti, teď jakoby to přeženu, jo, ale třeba i jenom nějaké, řekněme, podepisování věcí v systému, protože jsme sice technická škola, trošku si postěžuju, ale podepisuju ty věci papírově a potom ještě na 3 místech různě v systému, tak vědět, jak, co, kde podepsat a tak dál. Takže víceméně se radím o tom, jak mám jako tyhle věci dělat. A potom, když mám nějaké, řekněme, dělat nějaké, řekněme, větší rozhodnutí,
tak než to rozhodnutí jako dělám, tak se poradím a řekl bych se všema 3 těma klukama o tom, co si o tom myslí. Je to taková vždycky jsem o tom říkal, takový ten zdržený prst, neblbni, tohle takhle nedělej, jo, musíš to dělat pomaleji a tak dále. Takže z tohoto důvodu. Co se týká té časové osy, tak předpokládám, že budeme postupně tu roli poradců utlumovat. Právě měl jsem mít i setkání vlastně s proděkany. Tady nám fakulta neustále padá, doufám, že to je jenom obrazně a symbolicky. Takže je k tomu potřeba říct, že jsem neměl možnost vlastně probrat nebo setkat se vlastně s proděkanama, řekněme mimo úroveň fakulty, tak abychom probrali vlastně potřebu nebo nepotřebu jakoby využívání poradců do budoucna, protože jsem byl v té nemocnici, nicméně předpokládám, že to proběhne teďka po prázdninách a domluvíme se na nějakém postupném utlumování té činnosti, to znamená, když bych jako řekl, dávám tomu tak maximálně rok ještě, jo, s tím, že postupně tu činnost utlumíme. V nejvyšších patrech budov je v horkém létě v kancelářích docela peklo. Plánuje fakulta zřídit klimatizace? Je to, bych řekl, daleko širší problém a máme daleko problémy, které jsou daleko hlubší, protože rekonstrukce, která proběhla na naší fakultě, už proběhla před velmi dlouhou dobou. Máme tady mnoho problémů k řešení a jedním z nich jsou třeba, zjistili jsme, že některé střechy třeba nejsou zateplené, to znamená, proto tam dochází k přehřívání, kdy jeden z kolegů tam sedí v létě v takovém tom vietnamském klobouku, aby nedostal úpal a potom v zimě tam sedí v takovém tom prošívaném kabátu, protože mu je zima, tak věřím, že tady toto nějakým způsobem narovnáme. Co se týká klimatizací, tak na rovinu říkám, že úplně na pořadu dne to teďka není, protože potřebujeme nebo plánujeme jakoby rozsáhlejší rekonstrukci, jednáme o tom s rektorátem a myslím si, že jsme na dobré cestě s panem kvestorem i s panem rektorem, že dojde k nějaké shodě, protože máme problémy s otopnýma soustavama a tak dále, takže postupně tyhle věci nějakým způsobem narovnáme. A co se týká vlastně potom vyřešení vlastně tady toho přehřívání v těch horních patrech a tak dále, taky je to v plánu. Je v plánu vlastně rekonstrukce objektu Žižkova, kde vlastně teďka jako relativně máme sepsáno, co bychom tam chtěli všechno dělat, ale čekáme na nějaké výzvy, čeká se na peníze. Jo? Tak já všem studentům a zaměstnancům děkuji za otázky. Myslím si, že zbytek bychom mohli dát třeba do fakultního newsletteru, abychom na ně nezapomněli. No a abychom z rozhovoru neměli celovečerák, tak já bych to asi uzavřela už jenom tím, jestli chceš třeba vzkázat něco studentům a zaměstnancům. Já bych jako předně rád poděkoval za možnost takto vystoupit a předat informace studentům nebo zaměstnancům. Ostatně i proto jsem říkal, že bych chtěl jako tu komunikaci jakoby vedení fakulty zlepšit, tak si myslím, že by to mohlo být jedna z možností, protože přece jenom tento rozhovor si může pustit kdokoliv, kdykoliv ve svém volném čase a pak může přijít s důkazem, ale ty jsi mi řekl tohle a teďka to takhle neděláš, takže beru to tak, že to tak je. Nicméně, co bych chtěl vzkázat, tak bych chtěl říct, že byl bych jako rád, abychom se otevřeli, abychom opravdu se nebáli komunikovat. Já jsem úplně normální člověk, nemám prostě vůči nikomu žádnou zášť, rád si proberu i jako řekněme nepracovní věci jakoby i ve volném čase, takže opravdu se mnou můžete komunikovat jakkoliv. Potom bych byl rád, abychom se zamysleli opravdu nad tím a otevřeli se a přemýšleli nad tou jakoby strukturou té fakulty, jak by opravdu mohla vypadat, protože já počítám s tím, že vás vyzvu k tomu, jak bychom to asi mohli udělat. Já nějakou představu samozřejmě mám, protože často dostávám, no a ty seš vedení, tak ty musíš vědět, jak to chceš udělat. Ano, já něco vím, ale nechci to dělat, řekněme, na popud, nebo tak, aby se to těm lidem nelíbilo. Takže to je první věc. A druhá věc bych chtěl, aby se kolegové, kteří vyučují, aby se zamysleli nad tím, jaký mají obsah té výuky, protože řada věcí je velmi, řekněme, letitých. Tím neříkám, že ty letité věci neplatí asi v matematice, jako těžko budou nějaké úplně jako závratné novinky, když se máme naučit nějaké základní vztahy. Nicméně je to o tom, jakým způsobem vlastně tu látku studentům předáváme. Takže to bych chtěl, aby se na tom
na tom zamysleli zaměstnanci. A po studentech bych si přál, aby opravdu měli tu školu na prvním místě, ale aby oni přišli taky s nějakým nápadem, co by se jim třeba líbilo nebo nelíbilo, jak tu výuku vést a tak dále. Já se snažím ve svých přednáškách nebo tam, kde vyučuju, s těmi studenty komunikovat, jestli se jim to takto líbí, nelíbí a tak dále. A snažím se z toho nějakým způsobem ponaučit a vždycky to aplikovat potom třeba do dalších přednášek, tak si myslím, že tady ten dialog za to, abychom to narovnali, by byl dobrý. A protože jsme v létě, máme na krku prázdniny, tak bych si myslel, že se sluší všem popřát krásné léto. Užijte si prázdniny, odpočíňte si, protože ten odpočinek bude důležitý z toho důvodu, o kterém jsem mluvil, co nás bude čekat. Jo? Je potřeba přemýšlet na těch důležitých věcech. Tak se těším na tu spolupráci potom zase od toho září. Děkuju. Pane děkane, já ti děkuju za tvůj čas a přeju ti hodně energie do následujících 4 let. Děkuji moc. Budu se snažit dělat to tak, jak to nejlíp umíme a to, co vlastně chtějí lidi na fakultě, ať už studenti nebo zaměstnanci. Takže děkuju a mějte se hezky.